hlavu na trávu ulehnout, to je čin. Na květ motýl usedne, hejno ptáků přelétne jen tak. A ty samý noty, těch byt si nestačím, to kdy se splékáš. A ta vůně přírody, chlap do pory, bejt já. Tak to je ten můj obyčejnej svět, obyčejnej svět. Jo, plouvám vodami, slunce pálí nad námi, blbodní jsem. Životem je výletem, kam bych chtěl doletět, vím jen. Takže dobrý večer, přátelé, kamarádi, rodinou, paní Šindelářová. Vítám vás na naší svatbě. Připravil jsem si pro moji ženu takový menší překvapení. Stálo to hodně úsilí a času, tak doufám, že se vám to bude líbit. Pojďte se na to s námi podívat. Tak Mišáku a Jítio, my vám přejeme do života hodně štěstí, aby se vám všechno povedlo, tak jako nám. A tenhle ten malý prcek, co je vedle nás, tak ten vás za chvilku taky čeká. Takže ať se vám všechno povede a hodně štěstí. Hodně štěstí. Tak my bychom vám přáli, aby jste spolu byli tak třeba jako my, těch 15 let a víc. A nejlepší přátelství prostě je podle mě nejlepší manželství. Takže buďte pro sebe těmi nejlepšími přáteli, říkejte si všechno, buďte k sobě upřímní a mějte se moc rádi. A to vám přejeme my, čtyři nesnídalovi. Mila. A ty řekl Žiťo. Hodu. A Míšo. Přejeme vám. Krupka. Do nového života společného. No. Spoustu lásky. Hrdy. Štěstí. Hrdy. Radosti. Hrdy. A spoustu společných chvil. Máme vás rádi. Krupek. Řekni, mám tě rád. Mama. Ahoj Michale a Jítě. Chci říct, že když přišel tvůj dnes už manžel s tímhle krásným nápadem natočit tyhle videa a přání, tak to pro mě byla velká výzva, protože v tu chvíli, když jsem se měla zamyslet nad tím, co ti vlastně nebo vám chci popřát, tak to není to vůbec takový, jako mluvit před 200 lidmi, je to absolutně nesrovnatelný, protože přeju někomu, koho mám od srdce ráda a na kom mi záleží. A v tu chvíli vážit ty slova je opravdu těžký. Takže asi, když jsem dlouze přemýšlela, co bych chtěla popřát, tak by to bylo především a to nejdůležitější, abyste spolu byli šťastní. Jo, a Michale, k vaší svatbě mám tady s Adélkou. Přejeme jako zastoupitelé naší rodiny z Kalojc hodně štěstí, zdraví, lásky, spokojenosti a vzájemné tolerance. Já bych vám chtěla popřát, tady se někdo seká. To je Chomout. Ano, je to Chomout. Ale pro Michala. Michale! Michale, hodně štěstí! Ahoj Tuško, ahoj Michale, přeji vám hodně štěstí do společného života a jsme moc rádi, že můžeme s vámi strávit váš velký den. Na zdraví. Přejeme vám hodně lásky na vaší společné cestě životem. Spokojené a pohodové manželství. Spoustu krásných zážitků. Kupu dětí a šťastnou rodinu a hodně štěstí. Jitko a Michale, přeju vám do dalšího života hodně štěstí, hodně zdraví, hodně spokojenosti. No, vyskytnou se někdy i horší chvíle, ale ty se snažte překonat a přeju vám, abyste toho vašeho malýho dobře vychovali. Teď jde ty, počkej ještě.
Vydržte to tak jako my, 57 let. Hele, tady mám dědu, 57 let jsem s ním. Takže já se jenom připojím, taky všechno nejlepší. Buďte k sobě tolerantní, buďte k sobě ohleduplní. Jsem rád, že už čekáte tu rodinu a že už konečně budu pradědeček. Už se moc a moc těším. Hlavně, ať se to narodí zdraví, ať máme z toho všichni radost. Vám do života jenom to nejlepší. Přeji děda. Kluk, ať je váš život krásný jako rozkvetlý rododendron. Jituško a Michale, já bych vám chtěla popřát, abyste spolu vytvořili láskyplný domov, kam se budete vždycky rádi vracet, vy i vaše děti. U nás máte vždycky dveře otevřené. A ještě jsem na něco zapomněl. Hlavně ve větších karambolů a aby vám to partiáctví co nejdýl vydrželo. Tak. Ahoj, těším se na vašeho prcka. Ne, já řeknu první. Ne, já. Ne, já. Ne. Tak dělám. Už můžeme, jo? Tak Jitě, má to vyprý na 10 až 15 vteřin. Já jsem teda doufal, že to bude na 10 až 15 minut. A to. No pokračuje Monika. to si zvykej, Michale, protože prostě slovo hlavní má doma žena. Tak já bych vám chtěla popřát krásné budoucí manželství, manželé nebo manželé. A nezapomeňte na to, kvůli čemu jste se do sebe zamilovali. Ale mě spadnou kaloty, vole. Tak jde na se už nepřijedu, až tady budeš mít chodník. Jo, přijďte zase, máš. Doufám, že se vám první část líbila, děkuju všem zúčastněným. A teď se pojďte podívat, co jsme s mojí ženou stačili všechno prožít. Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, though it's trying to ride. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When
pokeš. Ne, to je jeho pohřeb. A děda to odstartuje. Tak, 3, 2, 1. Bude klok. No dobrý. No tak to je krásný. Jasko. Spokojená žena, spokojený. Manželství, ale to ještě nemůžu říkat. Tak to předělej nějak. Spokojená žena, spokojená. Spokojený vztah. Ano. Ale to není spokojená žena, ale uspokojená. A to je to nejdůležitější. Takže musí být uspokojená.